11. března 2025 byla populární streamerka iMogami zavražděna živě. Sledovalo to 6000 lidí. Její top donátor bodl Mogami 30krát, následně kopl do jejího mrtvého těla a zeptal se, už jsi mrtvá? Co mohla takového udělat, že toho muže takhle rozzuřila? A navzdory tak krutému zločinu, spousta lidí je na jeho straně. Proč? Dostala to, co si zasloužila. To je karma. Oni si myslí, že je v právu. Není tohle šílený? Ale jde o to, že jí přes její cute osobnost, kterou má Mogami online, je v realitě dost zvrácená osoba, až sociopatka. Co tedy přesně vedlo toho muže tak k hroznému činu? A jak to celé teda bylo? 4 roky zpátky, v tu dobu ještě 18letá iMogami, streamovala na platformě fuvachi.tv. Doufám, že to čtu správně. Měla tam 4000 odběratelů, což je na tuhle platformu hodně. A jedním z těchto subů byl Kenichi Takano, 42letý muž, který byl do ní blázen. A ukazoval svoji pozornost tím, že jí posílal hodně peněz. V tu dobu to bylo asi $1000 měsíčně. A průměrná měsíční mzda v Japonsku tehdy byla taky nějak $1000. Takže je jasný, že byl velký fanoušek. Ale byl až tak velký fanoušek, že když zjistil, že Mogami pracuje v Kabakura, tedy v Hostess Clubu v Tokiu, vydal se na 5hodinovou cestu z Okayamy až do Tokia. Jen aby s ní strávil nějakou tu hodinku 2. Pro ty, kdo neví, Kabakura je místo, kde hostesky obsluhují zákazníky, obvykle muže. Ale nejde o nic sexuálního, jde čistě o společnice. Povídají si tam, pijí, flirtují a tak podobně. Jen jsem se chtěl ujistit, že si rozumíme. No a právě po téhle návštěvě Kabakury začaly opravdové problémy. Mogami se mu totiž sama ozvala přes aplikaci Line App, což je japonská čitovací aplikace. Znáte to, občas si psali, ale zatímco Kenichi si hledal kamarádku, Mogami měla trochu jiné plány. A právě proto se mu 8. září ozvala s prosbou o peníze. Omlouvám se, ale včera jsem si při cestě do práce zapomněla peněženku, takže jsem úplně bez peněz. Vrátím ti je hned, jakmile si ji zítra nebo pozítří vyzvednu. A potřebuje to hned. Takano odpověděl během minuty, že kolik potřebuje. Na tom odpověděla 10 000. 10 000 jenů bylo v roce 2018 přibližně 2000 korun mimochodem. Řekla, že mu ty peníze vrátí zítra, ale to se samozřejmě nikdy nestalo. Ale to jí nějak netrápilo, protože už týden později se ozvala znovu a chtěla od něj dalších 20 000 jenů. Takano řekl, že nemůže, ale ona si stála na svým. Navrhovala jiné možnosti, jak by mohla dostat její sladoučké penízky. A viděla, že to funguje. Takano jí peníze vždycky pošle, takže další týden si řekla o rovnou 50 000 jenů, což by dnes bylo 10 000 korun. A začala být i kreativní s výmluvama. Tvrdila například, že její sestra je těhotná a potřebuje peníze na potrat. No ani trochu se nestyděla. Udělala na něj sugar daddy takzvaně. Ale proč si to Takano nechal líbit? Problém japonské je ten, že sebevědomí lidí je tam často hodně nízké. Když nejsi extra chytrý, extra schopný nebo nějak výjimečný, než si myslíš, že za nic nestojíš. Je to v té společnosti zakořeněné. Pak nastoupíš do firmy se směšně nízkým platem a začneš řešit, jestli vůbec nějak přežiješ další měsíc. Vlastně jenom vstaneš, jdeš do práce, vrátíš se domů a takhle dokola. A i přesto stejně nemáš dost peněz. Proto pak vidíš Japonsku lidi spát na ulici. Pracují až na doraz. Lidi se bojí, že nedokážou zajistit rodinu, takže se neožení, nemají děti a nakonec mají deprese. Myslí si, že nejsou k ničemu. Ale počkej, najednou se objeví mladá holka, která se mě zajímá. Jasně, že jí posílám donaty, ok, dojedu za ní do Kabakury, ale já si fakt myslím, že mě má ráda, bro. Ok, nikdo nemůže přesně říct, proč to ten chlap dělal, ale nejspíše tohle právě ten důvod. Ale kdyby to skončilo tady, dalo by se to ještě chápat. Ale iMogami prostě nemohla přestat z něj vysílat peníze a bylo to čím dál horší. 19. listopadu Takano napsal, mám obavy a narážel tím asi na svou finanční situaci. Mogami na to odpověděla, odkud si vzal ty peníze? A tak se jí přiznal, že si bere půjčky, jen aby jí mohl pomáhat. To je insane. Ale bude to ještě šílenější, protože Mogami to absolutně nezajímalo a řekla mu, aby si půjčil od jiné společnosti. Chci, aby si hned vybral 50 000 jenů. Nedokáže aspoň poprosit, ani přidat ten typický Discord pleading emoji, které všichni uvoholky posílají. Ne, ona to říká tak, jako by to byla jeho povinnost. I potom, co jí napsal, že si kvůli ní bere půjčky. Ve skutečnosti to zašlo až tak daleko, že v bance lhal ohledně svého příjmu a zaměstnání. Jen aby mohl podporovat jeho oblíbenou streamerku. A ona mu řekne tohle? Hledala jsem si o tom něco a zjistila jsem, že když máš práci, kterou můžeš dělat sám na sebe, nebo dostáváš peníze nějak legálně, tak si pořád můžeš půjčit, i když to nemáš jak doložit. Lhal jsem ohledně mého ročního příjmu a pracovních hodin. I když nemáš své osobní údaje registrované jako běžný zaměstnanec, stále můžete projít kontrolu a často to nějak nezjistí. Kámo, jak tohle všechno může vědět? Skoro to vypadá, jako že už tohle dělala několikrát.
Možná, že tenhle chlap nebyl její první oběť. Každopádně tohle zatím nemůžeme potvrdit. Pak jí ještě napsal, že fakturační adresa, kterou tam zadal, byla psaná na dům jeho rodičů. Takže v tuhle chvíli v tom nejde jenom on, ale celá jeho rodina. Ale jí je to jakoby úplně jedno. Možná si říkáte, že tenhle chlap je prostě hloupej. Jenže musíte pochopit, že Aimogami byla naprostá mistryně v manipulaci. Top 500 a ne na NA serverech, ale v Evropě. Takže si můžeš domyslet, jak dobrá byla. Známe lidi v realitě, kterým lhali do očí, vytahali z nich všechny peníze a stejně si doteď myslí, že ta holka má ráda. Když jste sami, tak se vám líbí představa, že vás někdo má rád. Kenichi na tom pravděpodobně nebyl zrovna psychicky dobře. A když někdo jako Mogami s vámi začne manipulovat, je celkem těžký se bránit. OK. A teď přijde to nejhorší. Tady to začalo fakt jít z kopce. Tak jsem si šel půjčit peníze u jiné společnosti. A ona na něj vytáhne pleading emoji kartu. Starter pack všech manipulátorů. Takano pak napsal, že doufá, že si to může půjčit a tohle? Znežiju se, jestli ty peníze neseženu. Ty vole, to eskalovalo fakt rychle. Neříkej to, chci to udělat. A pak o pár hodin později mu napíše, že bez ní nemůže žít a že ho miluje. Tady můžete jasně vidět, že nejdřív ho nechala se cítit jako její zachránce, jako ten bílý rytíř na bílém koni, ten jediný, kdo ji může zachránit. A hned potom mu řekla přesně to, co chtěl slyšet. To je odporný. Pane bože, pokud se někdo z vás někdy ocitne v takovéto situaci, přísahám bohu, utečte. Čím déle v tom zůstáváte, tím těžší je se z toho dostat. Dali dohromady 2,5 milionu jenů, což je 450 000 korun a polovina z toho byla z banky. Někdy v lednu 2023 potřeboval Kenichi ty peníze zpátky. Ne celou částku samozřejmě, ale aspoň něco. Zítra bych to potřeboval, tak prosím. Promiň, může to být za 2 dny? No dobře, ale fakt za 2 dny. A pak přišlo velké překvapení, za 2 dny se nic nestalo. Prosím, pošli peníze. Co se děje? Říkala si přece, že druhého. Tak co je? A další den jí napsal, prosím, vrať mi ty peníze. A následně 5. se jí zeptal, jestli mu to vůbec někdy vrátí. Ne, jasně, vrátím ti to. Tak ono se jí zeptal, jestli to myslí fakt vážně a potom prostě zmizela. Vzala si peníze a prostě ho ghostla na dobro. To je šílený. Přestože už s Takanem nemluvila, na streamech se často objevovala dál a dokonce tam oslavovala to, že se bude brzy vdávat za snoubence, který vydělává fakt slušný peníz. Co myslí těmi dobrými penězi, když nemůže poslat ani $1 svýmu top donátorovi, zatímco ten utíká před kolektory. Jednou to měl Takano prostě dost. Vzali k soudu a dokonce ji vyhrál. Dostal by 2,5 milionu jenů zpátky plus 3% ročně. Soudce byl celou dobu na Takanovo straně, byl v právu, ale ve skutečnosti to neznamenalo vůbec nic. Mogami celou situaci často zmiňovala na streamech, mluvila o Takanovi velmi negativně, říkala, že si půjčila peníze od nějakého týpka, ale z něho se vykloubal nějaký šílený stalker, takže si ho prostě blokla. Easy peasy. Což je legrační, protože o ní neřekl nikdy nic nevhodného a byl hodně respectful. Tvářila se, jako kdyby se nic nestalo a že jediný, co vlastně musí udělat, je poslat peníze zpátky. Přitom zatím nevrátila ani 1 cent. Měla platinový odznak na jejím profilu, že je mezi top streamerem na platformě s příjmem okolo 400 000 jenů měsíčně. Několik měsíců žil Takano v naprosté chudobě. Zatímco sledoval ženu online, co ho obrala o všechno, co měl. Snažil se to řešit nějak legálně a mimosoudně, nic nefungovalo. Zůstal úplně sám a naprosto zničený. A i když ten případ vyhrál, vypadalo to jako, že to soud vůbec nezajímá a nepodniká žádné kroky, aby Takanovi pomohl vrátit jeho peníze. A v tu chvíli se něco v Takanovi zlomilo a rozhodl se udělat hroznou věc. 7. března 2025 jí poslal jednu poslední zprávu, kde vzal vinu na sebe a psal o tom, že se do ní vůbec neměl zamilovat a už vůbec jí neměl věřit. A zeptal se jednou naposledy, jestli by mu ty peníze mohla vrátit, ale zprávu si Mogami ani nezobrazila. O 4 dny později Aimogami dělala IRL stream. Takano podle záběru poznal, kde je a 2 hodiny jel na to místo veřejnou dopravou. Zatím zasledoval její stream. Jakmile vystoupil, sledoval ještě půl hodiny pěšky, než došlo k tragédii. Přímo během živého vysílání na ní zaútočil a bodl jí 30krát ostrým nožem. Mogami křičela o pomoc, pak ale najednou přestala. Celou dobu Takano nehnul brvou. Neprojevil žádné emoce, jen bezvýrazně zíral dolů, zatímco opakoval stejný pohyb dokola a dokola. 30 bodnutí je hodně, jakože šíleně moc. Když skončil, jen se podíval dolů a zeptal se, zda už je mrtvá. Obrazovka poté zčernala a diváci mohli slyšet sirény v pozadí. Všichni byli v extrémním šoku, protože takové věci se v Japonsku téměř nestávají. Následky celé této situace nejsou černobílé, ale v této situaci lidé v Japonsku soucítí až příliš moc s vrahem, než s jeho obětí. V žádném případě si nemůžeš půjčit 2,5 milionu jenů a jen říct, nevím, asi si ho bloknu?
Neuznávám vraždu, ale asi chápu, jak se musel cítit a proč to udělal. Myslím, že se všichni shodneme na jedné věci. Nikdo by neměl brát život někomu jinému, to je příliš velká moc, kterou by neměl mít žádný člověk. Byla Emogami zvrácená, bezcitná a hrozná osoba? Jo, 100%. Určitě měla jít na nějaký čas do vězení, platit 100% úrok a vrátit všechno Takanovi. Ale zasloužila si zemřít? No to jakoby ne. Já osobně nechápu, jak to, že to soud nedokázal vyřešit. Četl jsem někde, že Takanovi řekli, že nemůžu najít Mogami, aby mu vrátila peníze. A přitom byla celou dobu live, skoro každý den. Nevím, je to hrozně divný a smutný příběh. Jestli je z toho nějaký ponaučení, který byste si měli vzít, tak to, že když někomu půjčíte peníze, měli byste tak trochu počítat s tím, že ty peníze už nikdy neuvidíte. Protože brát si půjčky, abyste podpořil svého oblíbeného streamera, je už za hranou NGL. Každopádně jmenuji se Pepezil a jestli se ti video líbilo, tak dej třeba odběr, napiš komentář a hoď tam like, to by bylo fakt super. Ok, díky, čau čau.